Narodila jsem se v Praze, ale kdykoliv přijedu do Hradce Králové, mám takový pocit, že jsem se vrátila domů. Je to asi tím, že tady můj pradědeček Václav František Červený začínal jako malý nástrojař a vypracoval se tady v Hradci na továrníka světového významu. A když jsem tak ve svojí profesi jako operní zpěvačka projížděla světem, tak jsem si ani neuvědomila, že se vracím do měst, kde můj pradědeček dostával svá vyznamenání. A že vlastně, když jsem přijela kamkoliv do Londýna, do New Yorku, do Mnichova, že jdu po jeho stopách a že on nade mnou drží svoji ochrannou ruku. Hradečák.